Čau, zdravíte Lucky Boy u nového videa. Je 5:30 ráno a my s klukama vyrážíme na trip do Prahy. A respektive jedem za Honzou, potom jedem do Monstru a pak jedem vyzvednout auto, které teďka čerstvě vyšlo na trh a jdem ho otestovat. Takže pojď s náma. Už nás tu čeká Czech Drift Boy. Máme zpoždění, protože samozřejmě jsem tankovi řekl, kam přijet a přijel úplně kam jinam. Ale to nevadí. Ahoj ty opičí králi. Komu? Danku, a kde se, kdo se tu zamotal? Jedem. Prý, jeď tam jak vždycky, jo. Kamo, já jsem na nějaký křižovatce s nějakým křížkem. Tak jsem ho musel navigovat, říkám, zadej si tady tu adresu. Ne, mi nefunguje ta navigace tak. Ale je tu, tak jedem. Zapomněl jsi ještě jednoho z rozumnějších zmíní, že jede s náma. Ne, technická podpora. Jak to dneska bude, kam to vůbec jedem? No, skočíme za tím Honzou, necháme tam teďka ten podval. Potom skočíme vyzvednout to AMGčko. AMGčko? Kolik to má koní? 306 by to bylo. A je to vlastně, teďka to vyšlo, no, takže... A skočíme ještě do toho Monstru, tam jsem drinky na akce a na sezonu, ať máme. Tam se páme taky na jedno auto zajímavé. No a pak skočíme zpátky za Honzou, vyzvednem to jeho auto a pojedem domů. Možná vezmeme ještě motor po cestě. A motor ještě vezmeme. OK. Právě jsme dorazili do Pardubic. Je 9:40 a jdem zbudit Honzu. Já si ze mě srandu, ty fakt spíš? Jo. Kámo, je 10 hodin. No. Tak pojď, my jsme dole. No tak to stávaj. Dobrý, tak já jdu dolů. Pojď. 10 hodin. Honzo, kde jsme? Tyhle, to je mega, mega, že se ukazuje. Dobrý, tak čau. Dejte vědět. Čau. Čau. Jo, tak ta O2 Arena, takže třeba kolem 12. Kolem 12, jo? Dobrý. Tak si plnil, kamo? Říkej mi, jak ta navigace mluví. A ženský hlas bych chtěl, prosím. Jeď rovně prostě, no. Co bys si chtěl? Rovně, po cestě. Voluna. OK, právě se nacházíme na druhé zastávce našeho tripu. A tím je centrála Mercedes-Benz v Praze, kde nám pan Kováč z Mercedes Ostrava zařídil, že si tu můžeme půjčit nové Ačko. Sice jenom 180 diesel, ale aspoň zkusíme, jak to jezdí na spotřebu, ne Jirko? Jo. Chceš se na to podívat? Jo, tak pojď. No, je to A35 AMG ve žluté barvě. A teprve to jdem zkusit, ale extrémně se na to těším, tak pojďme se projet. OK, takže první domy jsou takové, že mě to nadchlo. Jak jsem měl vlastně předtím změnit to Ačko, ale dieselovou verzi. Tohle je A35 AMG v nádherné žluté barvě. Ještě jsem si pořádně neprocházel specifikaci ani nic, protože to auto máme asi 5 minut, teďka nechávám ho zahřát, jedem do Monstru a potom jedeme směr Pardubice, tak už se ho zkusíme trošku projet. A řeknu vám nějaké svoje první pocity v tomhle videu. A v dalším videu, které pro vás chystáme, nebo budeme natáčet, tak vám řekneme už bližší specifikace, nějaké další informace, to auto si pěkně detailně projdeme a hlavně ho pořádně otestujeme, takže určitě se bude na co těšit. Ale jak říkám, ten první dojem je úplně skvělý. Já jsem vlastně měl možnost testovat starou A45, tohle A35, co znamená, že tam je trošku menší výkon, ale já pevně věřím tomu, že když to zašlápneme, tak to opravdu pojede. OK, takže právě přijíždíme na tajnou adresu skladu takové centrály Monster Energy. A jdem tady vyzvednout nějaké věci pro nás a pro vás. Who you kidding around? All that hating still can't bring me down. Matter of fact, look how I'm living now. Can't give you figures, it's a big amount.
OK, právě jsme dorazili do Monster Energy za klukama, kde jsme se přijeli domluvit na věcech k sezóně 2019, nabrat nějaké plechovky a chtěl bych vám ukázat jednu věc, kterou je Monster Truck. Je to F-150. Můžeme si jenom tak zběžně projít. Má to úpravu, jo, jsou tam Fox tlumiče, je to rozšířené, zvýšené. Má to kick rozhučení venku i vevnitř. Pod celým tím autem jsou neony, takže to celé hezky svítí. A přední maska je taky kompletně celá předělaná. A to je všechno, co vám k tomu řeknu, protože pokud chcete, abychom s tímhle autem natočili nějaké video, tak nám napište do komentářů, jestli chcete nebo ne a jaké bychom s tím měli natočit video a my ho pro vás natočíme a teď jdeme nakládat plechovky. OK, právě jsme na cestě na třetí zastávku našeho tripu. Jedem teďka kousek od Pardubic za klukama, přesně za těmahle, M3. A jsou to kluci, kteří jdeme garáž, renovou tam kola, staví tam auta, mají tam teďka jednu parádní stavbu Bavoráku, na který se podíváme, staví ho vyloženě na drifty, ale fakt na pěkno. No a zajedem tam, necháme tam určitě nějaké monstry a potom pojedem za mentem. Takže jsem sám zvědavý. Danek už tam byl a říkal, že to je fakt nádherná garáž, úplně vymazlená. Tak uvidíme asi tak za 2 minuty. Čau. Lukáš, čau. Tak se pojďte podívat. Můžeme potočit tady tohle? Tohle? No. To se klidně potočte, ale to je taková hujda tříbarevná. OK. Trochu jiný mám hodná ten tvůj. To je jak moje 36 skoro. To je moc hezké, no? To je pěkně to bylo. To je přesně podlepen na lipo. No ale, to nejhezčí mají tady. Zase běžte, kud se podívat do záře, je tam trošku bordel, ale... M20. To máte spíš na výstavku, ale ne? Ale jezdí s tím čistým prasy, normálně s tím jezdí furt. Tak s tímhletím i s tím jsme najezdili třeba 7000 za sezónu. Že prostě jezdíme po těch srazech a promujeme tuhletu autokosmetiku. Jasně. Takže s tím jezdíme jakože furt, ono to sice nevypadá, že na tom jsou streče a tak, ale opravdu s tím jezdíme. Takové třicítky se to podle mě jen tak nevidí. Jo, tak obě dvě mají udělaný interiéry, jak tohle coupé, komplet přešitý, tak je to kádro. A v obou jsou zástavby M5. Že do obou jsme... No way, no way. Rose up on the pedal, little homie, no way. Move all week, little homie, no breaks. Lighting up the streets just for the city's sake. Roll with the beast, yeah, I know his face. If you pick a team, little homie, win the place. Us be defeated, little homie, no way, no way, no way, little homie, no way, no way. T-vision with the optics. Boy, I'm making magic when I'm looking down the scope. Y'all boys acting out of pocket. I be in the cockpit flying over coast. Sell your soul for the profit. Instagram likes, clicks on the video. You can miss me with the gossip. All that clap trap, you can leave it at the door. Meet me in the end zone, she didn't want a friend zone. Now I got a dime like woo. Me and my kinfo, get it like tempo. We ain't got no worries, no, no. To jsou ty tvoje McDonaldy. Dobré, to na břicho mám dost. Naku, co jsi to dostal za všechno? Sedačky jsem dostal od kluku, protože mě mají moc rádi a já jsem za to strašně rád. Takže do nového autíčka budou sedačky. Dostal to od kluku z Revelo Auto. Jo, samozřejmě. Revelo Auto, kam? Link v popisu videa samozřejmě. Přesně. Tady ta garáž se mi tak líbila, že oni si to fakt zaslouží. Jo, vidíš, mám to nezapomínat na kluky. Si to. Moc krát díky, chlape. Rozhodně tahle garáž je strop. Dík moc. Strop. Díky. Od téhle garáži ještě uslyšíte. Hej, dobré, chlape, rád jsem vás poznal. Kámo, my tebe taky. Dík moc. Můžeme něco vymyslet. Díky. Čau. Tak se mějte, ať se daří. Tobě taky. Čau. Čau. Určitě, dáme si někdy vědět. Ahoj, Martine, co dneska děláme? Ahoj. Hele,
Tak si tady převez jeden takový střep, tyhle, tak... Je tak, jo. Ne, ale... Lukáš potřebuje nějaké hezké fotky, ale... Super, víc, já můžu kámo jenom malovat. OK, právě jsme dorazili do Pardubic a svítí nám slunce, žlutá A35 AMG a Martin. A Martin to auto vyfotí tak nádherně, že to nikdo líbně nafotí. Kamo, to je přesně ono, děláš slakin a on celou dobu toho telefonuje prostě a ty mu říkáš ty instrukce, vole. A máš pocit, že to musí každou chvíli zapomenout, ale lakin funguje. Yeah. To je velký respekt. Akorát ty blbý, že teďka se zavře fakem, ale hej kamo, nevadí, sluníčko dojde, v pohodě, já si vyřídím telefon. Sexy, je to sexy, Honzo? Je to moc pěkný. Ta barva je top.